Starosto, dneska jsem nastoupena
vyhodnocení soutěží. A na vyhodnocení řekneme první ženy. Na prvním místě jednáč Kubist Kridek časem 28.79. Na druhém místě Místek Bahno, mužů 3. A co se týče mužů, první se umístil Fridek Místek 1 s časem 17.56. Na druhém místě Skalice s časem 17.78. Na třetím místě Místek Bahno, čas 20.17. Druhé místo má Fridek Vojka, 29.94. Páté místo Staré Město, 34.17. Šesté jsou Klimovice, 36.72. A sedmý Pískovec, 41.02. Pozor, rozchod!